Plánujete stavbu nového domu nebo dům projde rekonstrukcí? Je dobré důkladně promyslet, kolik vás v domě bude bydlet, jaký budete mít nábytek a tak dále. Může však nastat problém. Chybí nám prostor? Ano, ale máme možnosti, jak tento prostor vytvořit. Technologie posuvných dveří řeší mnoho standardních možností, ale také vaše atypické požadavky. Stavební pouzdro je s veškerým příslušenstvím pečlivě zabaleno. Je velmi skladné, 10 až 12,5 cm je doopravdy málo. Nikdy nevyhazujte návod k montáži, určitě se vám bude hodit. Také je dobré veškeré komponenty překontrolovat v rozloženém stavu. Každé stavební pouzdro má svůj rodný list, takže o něm vše víme a můžeme vám poradit v případě vašeho dotazu k dané montáži. Důležité informace k tomuto stavebnímu pouzdru od výrobce. Prosíme vás nepřelepovat. Daný kód je shodný s kódem na krabici. To, co nebudete okamžitě potřebovat, uložte na místo, kde to najdete a hlavně, kde vám to stavba nepoškodí. Takto je to asi špatně. Možná raději uschovat u investora stavby. Nyní trochu po pořádku. Jak se provádí montáž posuvných dveří do sádrokartonových stěn? Máme připraven stavební otvor a konstrukci pro montáž. Zde budou použity posuvné dveře. Šetříme tím místo. To je problém panelových bytů, pro které jsou tyto technologie určeny. Konstrukce je tvořena zesíleným omega profilem, což nám umožňuje bezpečné vedení dveřního křídla. Dále také svislé výstuhy, které odolávají vertikálním tlakům. Rozpěru k vyrovnání pouzdra máme patentovanou. Všechna pouzdra Eclise mají odnímatelnou kolejnici. Na profilu stavebního pouzdra je od výrobce vyznačen váhorys. Uprostřed konstrukce je jedna kapsa pro pravé a levé dveře, hojně využívané při rekonstrukci v panelových domech, kde je vždy málo místa. Konstrukce je připravena pro další část práce. Do konstrukce jsou již přivedeny také elektrické kabely. Vidíte detail dvojitého rastru této konstrukce. Smontované stavební pouzdro připravíme k montáži do vnitřního prostoru. Stejně postupujeme u skryté zárubně pro otočné dveře. Je důležité vše proměřit také vodováhou. V průběhu montáže je nutné vše důkladně proměřit vodorovně, ale také svislé části této konstrukce. Podlaha musí být rovná a připravená k montáži. Důležitý stavební detail – kotvící packy. Pokud to jde, je dobré je přišroubit do podlahy. V našem případě je v podlaze topení, proto musíme použít lepidlo. Polystyren zde plní funkci vystužení při montáži sádrokartonu, aby se nám profil neprohnul, jak vidíte v detailu. V případě, že budeme montovat šířku 110, bude prohyb daleko viditelnější. Při montáži se polystyrén odstraní. Správně vymezený prostor. Používejte vždy vhodné a předepsané šroubky, tedy ani krátké, ale také ne delší. Detail na místo v konstrukci a správně zvolený šroubek. Do předem připravených otvorů zavrtáme doporučené šroubky, ale pozor, tento způsob je špatný. Šroub jde mimo určený otvor. Takto je to správně. Správné šroubky jsou vždy součástí balení. Správně zvolený šroub pro montáž příčka pouzdro. Důkladně vše prošroubíme. Pozor, špatně provedená montáž. Vidíme, jaká je zde mezera. To samé platí také ve spodní části konstrukce. Tak toto má být správně.
pro obě kolejnice slícované v rovině. Pečlivost měření se vám vždy vyplatí pro další část montáže. Po důkladném přišroubení sádrokartonové desky veškeré šroubky zatáhneme stavební hmotou. Vidíte, že některé jsou správně zapuštěny, ale některé je nutné ještě dotáhnout. Správně zapuštěný šroubek do sádrokartonu. Veškeré napojení sádrokarton a stavební pouzdro musíme zpevnit perlinkou. Správné napojení sádrokartonu a profilu konstrukce posuvných dveří. Správné napojení sádrokartonu na konstrukci stavebního pouzdra. Zde vidíte krátký šroub, který je součástí balení. Ten dlouhý sem rozhodně nepatří. Co nastane, když použijete dlouhý šroub, vidíte v konstrukci. Záklop sádrokartonem při použití správných šroubků. V konstrukci nám nic netrčí a tak to má být. Důležitý detail. Stavební pouzdro a sádrokarton, jak to má být, ale také vidíte možnou chybu při montáži.